Ahoj, připravil jsem pro vás tohle video, ve kterém se pokusím vás přivést na možnost ušetřit nějaké peníze, pokud budete chtít bydlet v kempu, protože to byl jeden z nejčastějších dotazů, který jsme dostávali v průběhu naší chorvatské cesty a ty dotazy byly vlastně na AxiKartu, takže celé tohle video bude věnované AxiKartě a slevám, které s ní můžete získat. Takže pokud AxiKartu nemáte, bedlivě sledujte, ukážeme vám, kde kartu získáte, a také, jak a kolik můžete ušetřit. Na úvod si vlastně řekněme, co AxiKarta je. AxiKarta je jako kdyby členská kartička, dejme tomu v AxiKlubu, která vás jako držitele této karty opravňuje k tomu využívat a nakupovat za zvýhodněných podmínek u vybraných partnerských kempů v programu Axi. Co je důležité říct ve vybraných a samozřejmě mimo sezónu. Takže pokud jste jezdci po kempech v období mimo sezónu, AxiKartu ještě neznáte nebo nemáte, nebo jste váhali, tak věřím, že po tomhle videu si ji budete i hned objednávat, anebo minimálně na příští sezónu si ji pořídíte, protože ta výhodnost karty je opravdu velmi vysoká. Když se o kartě bavíme, bylo by asi fér říct, co vlastně karta Axi přináší a co vám může zajistit. AxiKarta vám přináší možnost si koupit ubytování na jednu noc, respektive na nocí, kolik chcete, v cenách od 13 do 23 euro. Záleží na tom, jak který kemp má nastavenou tuto cenovou politiku. A za tuto cenu máte ubytování, nebo máte vlastně prostor jednoho piče, máte v tom parkovné pro jedno auto, máte v tom dvě dospělé osoby, máte v tom psa nebo zvíře, máte v té ceně i elektřinu a využití toho zázemí vlastně v kempu, jako sprchy, záchody a to ostatní. Těchto kempů zapojených programu Axi je více než 3000, najdete je v celé Evropě, počínaje Chorvatskem, Španělskem, Řeckem, Německem, Francií, Itálií a tak dále a tak dále. A vlastně u nich můžete tuto slevu čerpat. Pozor, někdy se můžete setkat s tím, že proběhla třeba Axi inspekce v kempu, ale Axi kartu neakceptují, takže proto sledujte dál, ukážu vám, kde si najdete a kde máte hledat kempy, které tu danou slevu akceptují a kde ji můžete využít. Možná se ptáte, proč vlastně Axi karta existuje a proč vám někdo v tom kempu umožní se ubytovat za takhle jako výraznou slevu, jako je právě s Axi kartou. Ta odpověď je hrozně jednoduchá. Tím, že Axi karta není zdarma, je placená, tak když už někdo si ji koupí, tak bude velmi pravděpodobně chtít tu slevu vyčerpat a ten benefit, který získal, bude chtít využít. Takže právě proto tady vzniklo jako kdyby sdružené působení kempů, které k Axi kartu přijímají a mluví takto do té komunity držitelů Axi karty, aby jezdili právě k ním a nejezdili k těm svým ostatním konkurentům. Je to krásně vidět třeba v příběhu Chorvatska, kdy je spousta kempů, které v programu Axi jsou. Pak samozřejmě druhá část kempů, které v programu Axi nejsou a tam samozřejmě karta neplatí. Ale ty pak můžou mít zase jinou slevovou kartu a pokud by vás zajímaly jiné slevové karty, tak určitě si dejte odběr tohoto kanálu, pokud ho ještě nemáte, protože se budeme věnovat v některém z příštích dílů i ostatním slevovým kartám, které budou fungovat a budou účinkovat i v době hlavní sezóny. Takže dejte si odběr, pokud se vám video a tyhle informace, které tady dneska předávám, líbí, tak dejte like, případně můžete napsat nějaký dotaz, anebo schválně napište téma, které by vás zajímalo do komentáře pod videem. Ještě si řekněme k Axi kartě. Axi kartu, abyste získali, musíte si ji koupit. Axi karta platí vždy jeden kalendářní rok, počínaje 1.1. až do konce roku. To znamená, ideální je si ji koupit na začátku roku a pokud víte, že jezdíte mimo sezonu už na jaře, tak využívat už na jaře, to je třeba náš případ. A pak třeba na podzim zase můžete využít v dalším kempu. Takže pojďte se podívat, kde kartu nakoupíme a jak k ní vlastně přijít. Běžte na váš oblíbený e-shop, kde nakupujete vybavení pro karavany. Zadejte si vyhledat Axi, vyberte Axi Camping Card, v angličtině, v němčině je to jedno podle toho, jaký jazyk vám vyhovuje, dejte do košíku, objednejte a počkejte, než vám přijde. Objednat taky můžete samozřejmě z oficiálního e-shopu, to
takže můžete si dát Axi Camping Card a objednat přímo z anglické verze. Ale je to asi o něco jednodušší objednávat tady z Česka. Tak a když se budete chtět podívat, do kterého kempu chcete jet, tak si dejte Axi Camping Card a běžte na campingcard.co.uk, kde máte seznam všech kempů s vyhledáváním, takže si my si dáme pro ukázku zadar. A vidíte, že je tady Falkenstein Premium Resort, vidíte, že stojí 23 euro za jednu noc během doby, kdy Axi karta platí. A pozor, je tady i napsáno, ve kterém termínu platí. Takže opatrně, abyste nejeli a nečekali, že budete mít slevu i v době, kdy není kempem akceptována. Takhle je to vlastně u všech kempů, které jsou v Axi zapojené, takže krásně vidíte. No a pak se můžete podívat přímo na stránky kempu, kde si ověříte, kolik by stála jedna noc bez použití Axi karty. Vidíte, že v tomto případě je to ne 34, pozor, to je cena za jednu osobu za noc, ale když si zadáte dvě osoby, tak už najednou začnete skákat na cenu 52, respektive 65 euro za noc. A ten rozdíl je teda opravdu dramatický. Takže tady vidíte, jak moc se Axi karta vyplatí. Takže kartu jsme si koupili a viděli jste schválně, že vlastně s Axi kartou můžete ušetřit opravdu vysokou částku. Příběh Falkensteineru, kdy bez Axi karty stojí noc pro dvě osoby v nějakém mimosezónním termínu 65 euro a s Axi kartou stojí eur 23. Což je opravdu jako dramatický rozdíl a hned u první noci máte Axi kartu zaplacenou. Takže to je super a pokud vyhledáváte a budete si vybírat tyto kempy, tak jak jste viděli v ukázce, tak samozřejmě využijete a budete nadmíru spokojení. Určitě je dobré a je potřeba si dávat pozor na to, abyste Axi kartu využívali v termínech, které ten daný kemp akceptuje. Proto je potřeba se dívat buď v katalogu, který vám přijde tištěný vlastně s Axi kartou, anebo přímo na stránkách Axi, tak jak jste viděli v ukázce, a podívat se, kdy který kemp akceptuje Axi kartu a kdy vám tu slevu poskytne. Důležité ještě je si dát pozor v kempech typu Zaton, který k Axi kartě může účtovat ještě nějaké příplatky jako za registraci a za bůh ví co jiného, tak určitě dávejte si pozor, ať se někde nespálíte. Na druhou stranu i Zaton upozorňoval na to, že je možné si kdyby upgradenout ten pobyt, to znamená využít lepší místo, než je to standardně nabízené z Axi. Možná se zdráháte si Axi kartu koupit, protože není v češtině. Řeknu, nebojte se, využijte třeba překladače, translatoru na Google, jakéhokoliv nástroje. A když si budete chtít vytvořit rezervaci a neumíte a nejste si jistí třeba v angličtině, tak normálně pomocí překladače si napište úplně jednoduchý text, že byste chtěli rezervovat daný pobyt v daném termínu, v daném kempu a že jste držiteli Axi karty. My to takhle děláme pravidelně, vlastně napíšeme jenom ahoj, jsme my dva a malé dítě, máme obytňák a chceme přijet v tomto a tomto termínu a chceme využít Axi karty a pošleme do té recepce. Zatím se nám nestalo, že by nám někdo neodpověděl, vždycky nám přijde OK, máte rezervováno, třeba vystaví jako příkaz k platbě, aby jsme uhradili buď zálohu nebo celý pobyt, my ani uhradíme, ale vždycky v té částce, která je vlastně započtená s Axi kartou. Výborný opravdu v tomto byl Falkensteiner, kdy jsme za těch pět nocí místo 200, skoro 300 euro platili euro 120, takže ta finanční úspora tam byla velmi velká a vlastně ten pobyt nám zaplatil celé náklady na Axi kartu, takže se určitě vyplatila a pravidelně ji budeme a pravidelně ji obnovujeme, protože využíváme, dokud je malá služeb kempů a jezdíme právě mimo sezónu, takže je to úplně ideální kombinace. Pokud vám Axi karta teda dává smysl, neváhejte, kupte si ji, vyjeďte a užijte si výhodnější cenu za ubytování v kempu, užijte si super pobyt, ať vás to baví, ať si to užijete, to vám ze srdce přeji. A zároveň bych vám chtěl poděkovat za to, že jste se dívali na tohle video. Doufám, že se vám i tato forma líbila.
Pokud ano, tak mi to prosím dejte vědět, pokud ne, tak samozřejmě taky jsem rád za každou zpětnou vazbu a vždycky mi dělá radost každý komentář, který mi uděláte, i když občas mi třeba za něco vynadáte. Přeji všem krásný den, mějte se hezky, pokud nás odebíráte, děkuji vám všem za to, pokud ještě ne, a jakože takových vás je spousta, dejte si odběr, ať vidíte i ostatní videa, pokud vás zajímají naše cestovatelské videa, tak počkejte, každý čtvrtek vychází cestovatelské video. A tyto nedělní, jako je s Axikartou, budou vycházet víceméně pravidelně v neděli, pokud budeme stíhat natáčet. Tak jo, to bylo ode mě všechno, mějte krásný den a ahoj!